Country noviny, rychle a stručně. Zdravím, já jsem reporter John Garden a vítám vás u prvních Country novin. Dnes si povíme něco o dílnách. Jdeme na to. Tak jo, jsme v první díle Lightrek a při historii jsme si rozhovorili spolu majitelem a majitelkou Lightreku. Tak si na to nepodívat. Majitelku Lori a spolumajitelku Martina, jo, takže si to tady vyspovídáme, jo. A můžu se vás něco zeptat? No, povídejte. Super. Takže začneme otázky, jo. Aha. Jste ready, jo. Aha. Chystáte do budoucna nějaký eventíky nebo nějaký jako, takový věcičky? Jakože nějaké tuning sraz nebo něco takového? Jak to myslíte? Ano. Jo, pro veřejnost a i pro uzavřenou společnost, jako je třeba šerifský sbor, tak taky, že jo. To furt něco vymýšlíme, že ano, pane Garden? Samozřejmě. Já bych chtěl dodat, že jako, ano. ale zatím je to v přípravách, tady možná někdy do budoucna budou závody na přilehlých tratí, které je u dílny. Rozumím, takže se lidi mají těšit na nějaký závody tady od vaší dílny Lightrek, jo? No a mohli by si koupit taky krosku, no, nějakou. Vylepa na motorce. Míry pro všechny. Rozumím. Jo, to je Polí, to je náš zaměstnanec. Polí, pojď, řekni jim taky něco hezkýho, pojď. Polí, tak pojďte se, pane Polí. Tak pojďte, mě, tak. Pojď, Polí, budeš v televizi. Jo, jsi slavnej. Jo. No, co chcete vidět? No, tak to, měli jste nějaký problém se zákazníkem někdy? Zatím ne. Co není může být? Teďka. A zlepšil by se tady něco? Asi ne, zatím ne, zatím všechno klope jak má. A jak teď dlouho pracujete vlastně? Týden. To je slušný náhodou. No, ani ne. A jak Mohlo jste to být spokojený tady s těma podmínkama? Nadmíru. A jak se vám líbí vedení? Tady teď dělá? Musí být spokojený. On se nemůže stěžovat. Přesně tak. Tak, nemůže si pan stěžovat. Takže... To nemůžu, no. A jak se spokojený tady s A-týmem vlastně? Jakým A-týmem? Dílny? No, tak myslíte majitele? No, jako vedení. No. Paní majitelka se výborně zlepšila. A tady pana Martina zlepšila? Znám. No, jakože už teď taková napruzila. Jo. A tady Martina znám díl už vlastně od té doby, co jsem přiletěl. Takže takový kamaráčov taky. Jo. Rozumím. Tak jo, já si myslím, že to je vše pro tyhle rozhovory. Chcete ještě něco říct? Nikdo? Mír a lásku pro všechny. Tak. Tak a jděte do Lightreku. Počkej, uděláme ještě všichni nějakou pozu, počkejte. Jak můžeme vidět, tak se tady hodně nudí, dáš si v té Lightrek a... Přesně tak. Ano. A čau. Modrá bílá. Tak jo, máme tady nějaký zákazník Lightreku, jak se vyspovídáme, že jo, jdeme na to. Tak jo, dobrý, můžeme mít nějaké otázky na vás, paní zákazník? Tohle je taky prdel. No. Jo? No jo, no. Děkuju. Tak, jak si chtěl zeptat, jezdíte sem nejčastěji, sem kam jezdíte nejčastěji? Nejčastěji, jo, tak. Jak to vám to takhle, pozděte mezi mě čistej sám. Rozumím. A co tady vám, pan druhý kolega? Jezdíte někam nebo máte vůbec auto? Já jsem tady nový ve městě. Rozumím. Takže vás tady vlastně to. Takže, no, jak jste spokojený s námi tady v dílně? No, už ho dobrý, asi. Asi? Jenom asi. Děkuju. A vy jste vy o těma Zmínil vratama, byste pane? tady něco? Nezměnil bych nic. Děkuju. Tak jo, to je vše. Jo, počkat, jednu věc bych změnil. Slyším. Slavy po důchodce by to chtělo. Aha. A použil jste už kód Garden $10? Ne, ale po důchodce by to měl být speciální slova. Aha, tak my to teda dáme na vedení, jo. Uvidíme, co s tím bude dál dělat, jo. Tak jo, jsme na druhé dílně v Harmonii a půjdeme se zeptat na pár otázek sem a uvidíme, jestli to bude nějaký majitel nebo zaměstnanec. Jdeme na to. Tak jo, máme tady jednoho ze zaměstnanců Harmonii a zeptáme se na pár otázek. Můžeme mít na pár otázek na vás. Ano, ovšem, samozřejmě, dobré. Jak se jmenujete? Harry Black jsem, jo. Rozumím. A jak jsi spokojený tady s podmínkama v tady té dílny pracovní? Ano,
Ano. Je to v pořádku samozřejmě, jezdí sem lidi, mám peníze, jsem spokojený, máme tady krásné plakáty motivační, jak můžete tady vidět za mnou. Je to paráda, jo. Čistá fantázia to je. Rozumím. No. Tak říkáte, že jsou tady pracovní podmínky superový. A jezdí sem hodně teda zákazníci, říkáte, jo? Ano, samozřejmě. Včera jsem tady dělal třeba 5 tuningů, no to víc ještě, a nevím ani kolik. Za 30 000 jsem dělal tuningy, bylo to skvělý. Rozumím. Takže to tady říkáte, že to je tady super a chtěli byste jako, aby sem jezdili více lidi, nebo je to No až moc, samozřejmě, ne, jasně, čím víc tím líp, že jo. ale- Takže byste něco zkázal pro lidi? Ano, pokud chcete ty nejlepší tuningy ve městě, tak přijďte sakra do Harmonie, na co čekáte, že jo? Rozumím. Tak jo. Tak se půjdeme podívat ještě po dílně a třeba někoho ještě najdem. Ano, a naši něco ukradnete, jo. Tak jo, našli jsme si tady zákazníka této dílny, tak se zeptáme na pár otázek. Dobrý den, můžu se zeptat na pár otázek? Ano, Rozumím. Tak já bych se chtěl zeptat, jezdíte sem často? ano, hodně často. Rozumím. A líbí se vám tady ceny nebo tuningy? Úžasný ceny. A kam jezdíte nejčastěji? Tady. A proč? Je to moje práce. Ještě jednou. Je to moje práce. Rozumím. Jo, takhle. Aha, jo, no, a chtěl byste něco změnit tady v té dílně? Harmonie? Ano, Otevřít více tuningu. Rozumím. Takže doporučíte, aby dílna si otevřela více tuningů, aby sem vědělo více lidí. Správně. Rozumím. To zní docela dobře. Tak jo, chcete ještě něco tady zkázat dílně nebo něco? Ne, děkuji. Rozumím. Tak mi děkuji za rozhovor a pojďme se vrhnout na další dílnu. Tak jo, jsme na třetí dílně u vidláků z Grapeseedu a jdeme se tady zeptat na pár otázek sem. Tak jo, našli jsme tady jenom zaměstnance u vidláků a zeptáme se ho na pár otázek. Dobrý den, jak se jmenujete? Dobrý den, moje jméno je Alfonso Romeo. Rozumím. A jak se vám líbí pracovní podmínky tady v té dílně? Já si myslím, že pracovní podmínky jsou skvělé. Myslím si, že my už dnes se máme líp než zítra. To je správný. A jak se na tom tady s tuninkama? Máte odemčený všechno nebo tak něco? No, ještě nám něco chybí, ale naše šéfstvo na tom vyšívá denně na 110%, takže myslím si, že za chvilku budeme mít odemčený spoustu dalších nových věcí. Rozumím. Takže říkáte, že byste mohli zkázat zákazníkům, že jako za chvilku by se mohli těšit na hodně tuningu navíc? Určitě ano. Samozřejmě o tom všem budeme informovat na našem Twitteru a podobně, takže ať nás naši zákazníci sledují, vše se velice rychle brzo dozví. Rozumím. A chtěl byste ještě něco vzkázat tady? Jo, no to už se vlastně zkážel, no. Tak chcete ještě něco vzkázat? Něco dalšího? No, chtěl bych jenom říct, že samozřejmě naše dílna je nejlevnější ve městě, takže ať nám všichni naši zákazníci zůstanou věrní a jezdí samozřejmě k nám a my se na ně strašně a moc těšíme. Rozumím, takže vlastně tady jsme hotoví a myslím si, že můžeme jít na další dílu. Děkuji za rozhovor. Jo, taky děkuji, mějte se. Jako jsme už pro té dílny KKG a půjdeme se teďka zeptat sem na pár otázek. Tak jo, našli jsme si tady zaměstnance KKGčka a jdeme s ním dát nějaký rozhovor. Jak se jmenujete? Dobrý den. Moje jméno je Tomáš Kudiak a jsem zaměstnancem tady v dílně KKG. Rozumím, a vy jste tady teďka chvilku nebo tady pracujete dlouho už? Dá se říct, že už tady po delší chvilku tady pracuji, tak jak bych to nazval. Jo. Nejsem tady úplně nějak extra dlouho, ale úplně ani nejkrátce. Rozumím. A jak jste tady zatím spokojený s podmínkama tady, vaší jako prací tady? KKG. Tady u nás je to jako super. Musím říct, že tady máme skvělý kolektiv, skvělý šéfy, je s nima sranda, jako fakt nemůžu si stěžovat, to tady super. A měl jste tady už nějaký potíže s nějakým zákazníkem, nebo jsou všechny v pohodě, nebo? Ne. Vždycky to bylo úplně v pohodě.
Vždycky pán přijede, tak já slušně přijdu, řeknu dobrý den, pane, jak vám mohu pomoci. A oni třeba řeknou, prosím, nahoďte mě tam, že katalog. Tak já přijdu, řeknu dobrý, tady to máte, oni slušně poděkujou a pak, jestli si teda vyberou, tak já jim to tam, že na matu. Rozumím, takže prostě klasickou denní rutinu. A zlepšil byste tady v té dílně něco? Hele, tady v dílně úplně jako bych něco nezlepšoval, ale zlepšil bych to tady celkově ve městě. Protože tady Paleto je takový odstrčený, málo lidí, semka jezdí a celkově je tady malá populace, všichni se tak nějak drží u sendy. Takže by třeba bylo vhodné, kdyby, nevím, tady jezdili se taky nějaký závody nebo něco. Chápete, aby to tady takzvaně vožilo. Ty říkáte, že to je jako takový mrtvý, jako v tom Paletu. No, úplně jako mrtvý ne, ale prostě málo lidí tady, no. Sem tam jako nám někdo přijede, ale už to není to, co to bývalo. Rozumím, a jak jste na tom s tuningama, jaký ceny tady máte vůbec? Jaký tady máme ceny? Dobrý, špatný, velký. Myslím, že takový jako, tak akorát, že. A co byste tady teda jako no vlastně, no nic, no. Ještě? Jako tady v dílně bych jako nezlepšil asi nic. Máme tady krásnou dílnu, když se podíváte, že jo. To máte ovšem. No, máme to tady krásný, že jo. Nebo jako máme tady čisto, každý den se tady vytírá. To můžu jakoby říct, že já tady někdy vytírám. Sice to mě za to neplatí, ale to nevadí. No a jediný, tak co, tak jako ty lidi, no, aby jsem začali trošku jezdit. Rozumím. A ty tuningy, jak jste tady na tom s tím? Máte tady odevčeno všechno, nebo jak to tady máte? Jo, myslím, že nevím, jestli jak to mají už ostatní dílny, ale my jsme jedna dílna, jakoby, která má odevčeno úplně všechno. Jo. Na co si vzpomenete, tak tam je. Že? Rozumím, to jste vlastně dílna, která je jako odstrčenější, ale má to zase všechno. Jo, to je takový benefit. Tak jo, chtěl byste ještě něco tady vzkázat, něco víc dál? Jo. Nebo to je vše? Já bych asi vzkázal to, že u nás jsou ještě další místa, takže pokud by někdo měl zájem, tak určitě semka přijďte, si zažádat o práci, když tady bude, nevím, dejme tomu, taková paní, moc bílá slečna, tak se jí zeptejte na práci, nebo kdybych tady byl jenom já, protože jakoby já se tady asi nejčastěji, tak klidně přijďte za mnou, domluvíme se, já to napíšu šéfům, nebo vy si klidně napište šéfům, no. To už všechno se jakoby dozvíte na stránkách, že? Rozumím, tak to bude pro dnešní rozhovor vše a jdeme nakonec, no. Jdeme si tady říct nějaké hodnocení těch dílen, že jo? Tak jo, dneska jsme mohli vidět mnoho úžasných dílen tohoto města a slyšeli jsme mnoho krásných nápadů, například, že by se měli otevřít více tuningů v dílnách. A já se pro dnešek loučím, já jsem John Garden a budu se na vás těšit na další reportáži. Mějte se hezky.